Viděl jsi to, ty kokot? Co ti jebe, pojdu se skoro. Pojď! Ty kokot, ale už je na tak hodinu. Vrám, za chvíli jsme tu. Kurva, jak se zhodli do píče, tak nevím, už kde pojdeme. Nemáme ani hore, nic nemáme, chápeš to? Pojď! Nebo za jebem, kurva. Za. Jsi svetovaný? Tam z tej strany do piče, jen tam z tej hory vyjebaný. Ty si jebnutý do piče, ešte tu nikde nejdem, chyba. Ty kokos, utekaj! Do piče, moja noha! Pojď, ty, pojď! Pojď!